Vážení přátelé, krásný dobrý den. Vítáme vás v Technickém muzeu v Brně v rámci projektu Mapy bez bariér. Vedle mě Jarda Šrámek. Dobrý den. V Technickém muzeu jsme se sešli kvůli projektu Mapy bez bariér, který je projektem Konta bariéry. A sešli jsme se v tomhle krásném Technickém muzeu v Brně, protože si myslím, že spousta mých kamarádů se zajímá o techniku a může navštívit tyto prostory. Jak jsi spokojený s přístupem? S přístupem jsem velice spokojený. Parkovali jsme na parkovišti, vlastně přímo v objektu, kde krásně se dá vyložit vozík. V přízemí je výtah, který vás doveze. Je to tu všechno rovné a dá se i s pomocí, i bez pomocí krásně pohybovat po objektu. Dokonce, když zazvoníte, tak vás nechají vjet na dvůr, abyste to měli blíž. Přátelé, opravdu to Technické muzeum v Brně je nádherné, stojí za toho vidět, přijeďte a pak nám napište. Na viděnou v Technickém muzeu v Brně. Děkuji.